Takhle to stačí, ne, ten úvod? Nebo? Jo. Čau, Radu. Čau. Nazdar. Nazdar. Tak co tvoříš? Pořád něco. Tady je furt co dělat. Tak když jsme teda tady u tebe a ty jsi říkal, že je furt co tvořit, tak se rozpovídej trošku, co je od minula jinak. Ale od minula se toho udělalo fakt jako dost, si myslím. Hodně změn. Momentálně teda teďka tady motám nějaký kabílky k nový řídící jednotce, kterou jsme pořídili. Nebo respektive jsem pořídil. Jsou to teda na přídavné funkce, jako je map senzor, teplota, tlak oleje, EGTčko a tak dále. Tak motor teda překvapivě už vidíme na místě, takže... Jo, motor už máme ten na místě. Ten už vrčí, jasně. No, nevrčí zase, no. Nevrčí. Tak vrčel a nevrčí. Vrčel a nevrčí, jasně. Právě jak je ta nová jednotka, tak se to musí všechno ještě teďka zčeknout a bude se to muset naladit znova. No, ukaž nám teda nějaký ty nový zázraky na počkání. Nový zázraky na počkání. Hele, takže od minula, nebo celkově, od toho, co jsem povídal naposledy, máme tady nový intercooler od Mishimoto. Jsem sehnal. Máme tady větší turbo, opět. A tady jsme dali třeba catch tank novej, ten jsme si vyráběli sami. Nový bovko, jiný střiky. Je tam to holda, co se týče motoru. Ale to jsou asi takový ty věci, co jsou vidět a který lidem něco řeknou. A co není vidět? Co není vidět, je 2.2 Stroker. Kovan díly samozřejmě od Manlyho, jsou tam ostrývačky, jsou tam velký vstřiky, nějaký potenciál to má, uvidíme, co se z toho vytáhne. OK, takže jsme viděli, co se udělalo na motoru, ale ještě nějaká ta vizuální stránka. Vím, že Colto vystřídalo víc, než možná my všichni dohromady a toto ani nejelo, takže kdybys nám řekl něco o těch... Asi mám teďka 36. sadu. A... OK, a teďka to jsou tedy? Hele, teď jsou to Koenigy, bronzový, je to teda flow format, americký kola. Jak není něco z USA, tak se to pánům nelíbí. 18ky, 8,5ky. No. 8,5 kg má jedno kolo. Co si myslím, že je docela fajn. OK, je spíš takový, řekněme, streetový až racing kola. Nebo takový ten race style, než stancový. Yes, určitě, ale okay. Já jako úplně ten stance. Mám spíš takový streetový auto než ten celý. OK, takže toliko ke klům, jdeme se přesunout dál. Hele, já tady mám ofuky, voken, ty mi posílal kamarád, nevím kde splašil, ale je to taková designovka. Dál jsem pořizoval Maxtony Prahy, nástavce Prahu, plus lipo dopředu, to už teda mám za tu dobu i rozlámaný, ale tak jako... S tím se asi počítá, jsou street scarves. Yes, yes. Hele, mám tady karbonový nástavce, který vlastně jsou na originál vrxovým křídlu. Dával jsem to z toho důvodu, protože jsem nechtěl mít prostě STčkový křídlo, který má víceméně každý na všech prostě Subarech, Imprezách. OK, kde se tahle sranda dá sehnat? Hele, nechal jsem si to posílat z Japonska. Takže originál JD je. No, úplně. OK, takže to bylo nějaký vizuální a my se možná přesuneme do interiéru. Yes, můžu na to kouknout, hele. No, tak v interiéru sedím teďka na nových sedačkách, který jsem si nechal teda custom nakonfigurovat. Modrá Alcantara, růžový obšití, růžový vyšití STI a černé kůže. Do toho jsem si nechal udělat takhle pěkný růžový pásy. Takže na trip do vape shopu. Jo, myslím si, že takový pěkný detail k tomu všemu, co tady je. Dál tu máme, hele, volant, pošitý Alcantarou, hlavice řadící páky a kompletně vlastně celý hořejšek světlej, co mývají STIčka, Vrxa, tak jsem si potáhl do černé Alcantary. Máme tady dál kapličku na budíky s nějakýma budíkama. Tady jsem si předal hodiny ze zhora, který vlastně tam jsou originál. Máme nový rádio Kenwood, takový jsem zvolil takový obyč, aby to jako nepůsobilo moc future. To mi do toho sedlo. OK, takže tohle bylo shrnutí nějaký práce na Subu za rok a půl, bylo to takový v rychlosti.
A teď nám prostě prozrať, co se chystá do budoucna ještě. Hele, do budoucna, no to chybí mi víceméně jenom naladit, no. Takže teďka bych to chtěl odladit v nejbližší době. A jak to bude odlazený, tak se asi uvidíme na cestách a popřípadně v dalším videu. A nebo na nějakých srazech. Takže čekujte nás dál. Díky. Bye. Ciao.